chvíli si s Rachel promluvíte, jděte přímo za doktorem Eastmanem. Je to kardiolog z Manhattan Memorial, hned vás vezme. Už o vás ví a bude vás čekat. Máte mé slovo. Díky, doktore Holt. Máte úžasného šéfa. Budu hádat, někdo i přes doporučení odchází? Od teď budou všichni příbuzní zůstávat na recepci, ano. Promiňte, to čekám. Jo. Dneska tu máme podstat. Jeden z doktorů je definuje se svojí kapelou a ten druhý? O tom radši pomlčím. Jo, co je s ním? Mimo to, že má ego větší než Vining, má hodinu a půl schůz. No, co máte za problém? Nevypadáte nejlíp. Bolest v krku, možná horečka. Měla jsem to jenom za alergii, ale ředitel mě poslal sem. Jo, trošičku hřeje. Ještě něco dalšího. Určitě jsem chytla jen něco od dětí. Ta škola je jedna velká Petrino miska. No, zřejmě to bude zánět, Heltanu, ale uděláme i test na streptokoka pro jistotu. Jak dlouho to trvá? Jenom pár minut. Otevřete pusu a řekněte A. A. Pro vaše žáky? Jo, zítra máme podzimní festival. Vy učíte i v sobotu? Zítra je úterý. Ne, zítra je sobota. Dnes je pátek. No jo, jasně. Na co zas myslím? Tak jo, uděláme ten test. A hned jsem zpátky. Zavolala byste mému příteli Henkovi. Od rána se mu snažím dovolat, ale není v práci. Třeba má něco s telefonem. Jasně. Napíšete mi jeho číslo? Nemůžu si na něj vzpomenout.